Supy dupy u chalupy, dva ježci se honí. Třetí čeká na jablíčko, sedí pod jabloní. Supy dupy u chalupy, hnedle vedle plotu. Když těch jablek bude více, dá je do kompotu. Radeček přijde ke mně. Kačenko, pojď taky sem. Pojďte sem ke mně, no, pojďte sem. Tak. Vy tam pojďte, kde jste seděli, dětičky, pojďte. Ještě uděláme hrušku toho dědečka. Pojďte hezky, na patičky si sedněte. Sedněte si na patičky. Přijde ke mně. Šárinka rozdá rychle všem ty chrastítka. Přijde ke mně Adélka. A Péťa. Šáry, podívej se. Děkuju. Zkuste si, jak to bude chrastit. Tady si podněte. Adélka, tam si podněte. Ale tam, otočte si ke mně, Péťo. Péťo, otočte ke mně. Natálko, podívej se na mě. Kristýnka jde tamhle, jak je Radeček a Víša. Radeček tam taky zůstane, jo? Tak. Dotáhne Šárínko rychle, honem. Aničko, A to neděje, za chrastiny. Děkuju. A to se směrem ale ke mně, jo? Bramboráčkovi. Ještě Kristýnka nemá. Danečko, za chrastě. Daneček nemá. Hodí Danečku. Tak ukaž Šárínka. Onečka. Šárínko. A vy tohle Kristýnka. A máš pasu. Tak, připravíme se. Už chováme chrastítka, už chrastidla chováme. Ale otevřte se všichni směrem tím, když jsme se kačence. Připravíme se, babičko, dědečku, jsme připravení? Jste připravení? Tak se připravíme. A vy klidně to můžete ukazovat, Jonášku. Vy to ukazujete a Péťa s Adélkou budou hrát, jo? Takhle budou vařit, jo? Mícha povede, ano? Připravíme se a říkáme všichni. 3, 4. Děda Říma našitli, babka Mícha povidli. Ježíš vnouček malý klouček nese švestky přes pálouček. Rychle babi, dědo vstaň. Švestek je tu plná strán. A vy jste na to zapomněli. Rychle, babi, máš bouchnout do bubínku. Adélko, vem si ten bubínek do ruky, pojď sem ke mně, Adel. Ty jsi včera nebyla, viď? Tak to zkusí Šárinka. Šárinko, jo, budeš tam. Babka Mícha povidli. Rychle, babi. Dědo, vstaň. A pak rozpíme švestek, je tu plná strán. Tak to dej. Šárinka jde rychle místo Adélky. A ještě jednou Péťo to zkusíme, jo? Adélko, tam bych za Péťu. Připravíme se ještě jednou. Do ruky si to musíš říct, nemůžeš pak bouchnout do bubínku. Tak, připrav si vařičku na míchání. Ráďo. Připravte se. Už na mě koukají všechny Výborně. oči. Všechny oči. Ne, já nechrastím. Ještě žádné švestky nikde se nesypou. Kačenko. A už říkáme. Připravte. A hodně nahlas. Děda Příma našitli, babka Mícha povidli. Jejich vnouček malý klouček nese švestky přes pálouček. Rychle, babi, dědo vstaň, švestek je tu Kristýničko, mají všechny děti říkat, i ty. Měla jsi říkat, že ty to umíš. Tak ještě jednou, naposledy. Tak mi to ukažte.
Radečku, pojď si jenom na poslední. A už říkáme. Babka míchá po bydli. Její vnouček malý blouček nese švestky přes palouček. Rychle, babi, jde dostan, švestek je plná stráň. Výborně, položte si kratičku, zatleskejte si, jak to vám podařilo.